Děkuji za odpověď. Já jsem na to koukal tak rok dozadu a do Pathfinder čeština byla od roku 2017 bez progresu, co jsem našel. Na rok teď se těším moc. Tak od 7. jsi tady vítaný, mrkneš tak na to YouTube video, teď nejnovější, a budu dávat další, budu vysvětlovat jako i mechaniky, protože to je docela náročná hra, čistě pravidlově. A je to podle tí stolního RPGčka stejnojmenýho, a to je docela starý, to stolní RPGčko je z roku 2009, takže je to tam trošičku znát. Ale... ty vole. Já z něj fakt můžu udělat rytíře, no tak to je topka. Ale stejně nejvíc cool, podle mě. Tohle je dobrý. Takový setíček. No, ty vole, podívejte, jak jsem ho vytunil. Ne, to je trapný. Dobrý, ne? A centaur. Tread carefully. Já vidím ho. Dva. An entire castle to roam, yet you choose to wander here. Please, we don't want any trouble. We're simply passing through. Do you take us for fools? That we do not notice more and more of your kind around here, in league with the poachers? We aren't involved with them. If anything, we want to see them stopped. I hope for your sake that is true. Our kind is swiftly losing patience with the poachers and those they work with. Který má takový piedestálek, co? Z Laca střední luk jsme si už dostali do Laca Kolíč Face. No tak stárnu, ne? Fans of wizard kind, and the poachers aren't helping matters. But why would he think that we had anything to do with poachers? I did notice the poachers talking with a few villagers in Hogsmeade. I'm not sure why. Perhaps that's why the centaurs are suspicious. Mazec. Byla fakt dobře. That's the third time I've seen a dugbog behave that violently. It seems that a lot of beasts have been more aggressive than usual lately. I've noticed that too. Tak pojď, sežer mě! Sežer mě! Víte, z čeho to je, čete? Artový umělec na výšce, určitě jsi měl takový kabátek měl. Nebo ne takovýhle, já jsem měl takový ten klasický... jo, Men in Black, no. Pěkný jumbi. Já jsem měl taky ten klasický, že jsi měl jako sáčko, ale s klokankou. Nejvíc prostě trapas. Mám kabát s klokankou a ten mám rád teda docela. This is odd. What is it? Not entirely sure, but look around. If the poachers were here, perhaps we can find out why. Revelio. Je dobře. Tak to třeba rozmáčím. Ne, tak to je dobře. Why wouldn't they take their cages with them when they left? Protože jsou těžký. Další dotaz. Still smoking. They can't have been gone long. Vole, jak začne chlastat, ne, ty vole. Ty jsi sráč. This is goblin metal. Seems out of place in a poacher camp. I should tell Poppy about it.
ještě tady. Pelt. Poor beasts. Kluk je evidentně vegetarián. Anything interesting? Poachers were here. All sorts of evidence. But I found something else. It's goblin made. I found goblin armor. Let's keep searching, but carefully. Merlin only knows what's going on here. I don't have a good feeling about this. Revelio. How do goblin and poacher interests align? Okay, there. Dost dobrý. Jenom kvůli tomu, tady je podle mě takhle vytuněný. Look, down there. Definitely poachers. No creatures though. So what are they doing out here? Let's take a closer look. They won't be happy to see us. Should we use disillusionment? Or perhaps a less discreet approach? Hard to say from up here. Let's get a better lay of the land. Stealth mod. Zapnutý. Čete, ano. We had a Nizor at our house. I wept when he died. Air like silk here. Haven't a clue why there's such a fuss over poaching. There's enough beast flesh for everyone. Traficus totalis. Spadni dolů. Call out for me all you want. I shall be off spending me spoils in Hogsmeade. Dvoje, nepadej. Dobrý. Bobisu si moc krát děkuju za 16-měsíční resub. Děkuju. Já jsem to teď tady vypnul a asi už to možná můžu zapnout, hele. Vypnul alertíky, protože mi... No vidíš, tady to bude dneska dlouho. Takže ti asi jenom dám... Se to pak dá stopnout a já to pak udělám, ale... Good and evil merely indicates a limited imagination, in my opinion. Jo. Mám ti takhle jenom poděkování. Děkuju, Bobby. Jsem se dozvěděl, co za hru plánuješ, tak se vracím. Tak to mám radost. Jakože myslíš rok, který dre, jo? Proč na sebe takhle mluví úplně pitomně? No, dobře, nedobrý mi to. Proč já tak takhle nehrál celou dobu? No, protože jsem psal Ulikana. No, tady bych se vrátil taky, až by vyšel. Co jsem psal Ulikana? Oh, já nevím, co jsem psal Ulikana. Jsem se dělal prdel, že... Že paří vovko. Easy! Easy. Merlin, you'd think they were guarding the Minister for Magic himself. Revelio. What is going on here? Only one way to find out. Co se mi kdy v životě povedl, čete. Já vůbec nevím, jak s tím naložit. No, tak jednodušší, no. Musíš prostě, promiň Bobby, ale musíš se ke mně schovat jako ke starci a asi mi to znova zopakovat, moc se omlouvám. Každopádně moc děkuji za ten resub, děkuji za podporu. Jak pak se tobě vlastně daří? Proč to být lepší? Prošel jsem si teď těžkým dobím. To většinou bývá pak jako super, že to je změna, no. Tak hlavně, že to už snad jde jenom hore. Nejlepší čas přestat streamovat, tohle už nepřekonáš. To je vlastně pravda, viď? To bych měl teď fakt jako skončit. Tam něco bude. Jakože už prostě na věky. Jakože to byl prostě poslední stream tady. Revelio. Čekaj, teď jako to nedostanu, jakože já to přijdu, když to zkusím a nemám
the fuck? No dobře. Poucher tent. What in Merlin's name? Are those dragons? Co ti jenom zdá? Tak hů. Musíme mu vysvětlit, jaký rozdíl mezi drakem a vyvernou. Přesně, čete. It's a dragon fighting ring. Jo. This is Horntail Hall. The name makes sense now, and secrecy. Lula the Sexy Empire. No jasně. To totiž není v zakázaných hrách Twitchem. Takže je fakt divný. Říkám, že bych mohl vyzkoušet třeba až budu chtít už nestreamovat, tak to můžu zkusit. There must be more dragons here. The poachers are far too greedy to run a fighting ring with only two dragons. We should take advantage of most eyes being in the fight and look around. But be discreet. You especially can't afford to be spotted. Jasně. Then a what Victor was singing, trying to bargain with him. Jsem zapomněl na tohle. Naštěstí je ten pán úplně slepej. Come round to our way of thinking. Will they join us? Nah, they say we go too far. The violence isn't going to get us what we want. I say. Rogue Trader už za dva týdny, jenom mě štve, že ten den máme firmní večírek, z něho už se nevykroutím. Jsem zvědav, jak to tu betu dotáhneme do pravily. Já už mám nějakou ještě novou verzi, Bobby. Tam mnohem víc jakoby, jako těch cutscene, který ti dávají větší náladu. A tam takový jízdy kamerou, když jsi v nějakém prostředí, je to docela znát. Jakoby, jsou tam dokonce už namluveny některé repliky, ale pořád málo. A nejspíš nebudou, já jsem se ptal, a nejspíš nebudou všechny. Bohužel do té jako hotový. Ale to jsem říkal vlastně i já v tom svém videu na YouTube, že nemůžeme vlastně od nich čekat podobné věci jako Larian. Přesně. Takže to bude prostě klasicky jako třeba Pillars of Eternity, že v důležitých částech ty repliky budou a jinak ne. Jenom vlastně vadí určitá nekonzistentnost, že prostě máš někdy nějaký momenty, kde bys si řekl, tyvo, tady bych fakt chtěl tu repliku být toho daného člověka, nebo poprvé přijde na scénu. A nemluví. A tak třeba v důležitých scénách pak začne mluvit. Tak to přijde jako, si říkáš, že nebylo by lepší, kdyby byl spíš na začátku. Takže to, kdybych jim do toho mohl kecat jako dramaturgicky, tak bych to určitě... Občas bych se cítil, soustředil na jako jiné věci. Jiný pasáže, které bych namlouval. A není celá ta hlavní linka zatím. Budou ještě donamlouvat některé věci. Ale takhle, jak to je, už je to víceméně jako by flirty na release a věřím tomu, že teoreticky už by měl to jako úspěch. Tam by něco mohl ještě i dodělat. Nevím, jestli zrovna jako dialogy, ale by něco dodělat. Otázka teď hrozně velká je. Strašně jako by neumím dokonce, kdybych si měl typnout, tak já vlastně vůbec nevím. Jo. Za dva týdny budu mít dovolenou, náhoda, ano, využiju toho, sakra, no, si užij. Ale jakoby, jako zásadní otázka, tady můžeš pak Colnera být na Subatonu. Vidíme, dlouho bude trvat, ale minimální začátek bys mohl stihnout. Jestli ten hype, a neumím to vůbec předpovědět, jestli ten Baldur's Gate 3 hype té hře uškodí a nebo pomůže. Já si myslím... Lumos. Ježiš, co to děláme? Oh,
Já si myslím, že určitě to pomůže Rogue Traderovi v tom, že o to bude větší zájem, bude to víc v různých periodikách, bude se to víc hypovat, protože novináři jsou v tomhle tom vlastně jako dost jednoduchý bytosti, taky potřebují se domnost článků, stejně jako streameři, youtubeři a blablabla, je to vlastně na jedno brdo. Takže jakmile něco jako funguje, lidi se o to zajímají, teď jsou to RPGčka díky Baldur's Gate, tak budou hypovat Rogue Trader, protože prostě tak to je, tak to na světě funguje. Ale bojím se, kolik lidí bude čekat, že to bude jako Baldur's Gate 3, totálně jako nepoučený. No, my to tady třeba jako víme, ale nepoučený lidi a budou vlastně zklamaní. Koch tohle doporučuje, vím, že jo, já taky, no. Přesně říkáme to samý, no. Bude víc zklamaných lidí a teď jde o to jakoby jak moc. A jestli si třeba potom i All Cat Games díky tomu budou moc hrábnout už třeba produkčně na něco podobného jako podobného, říkám. Jako Larian. Did you hear those goblins? Ranrok and the poachers must be working together. Poppy, something's going on behind you. What's going on down there? They must have only just captured her. Come on, prdel. She's putting up quite a fight. Not a fair one, though. Not with her chained up like that. Let's even hold, shall we? So we're gonna wait, Deco? That's it. I bet it's the word. Revelio. Co podle mě tebe nebude tolik, promiň, já jsem to jenom nestihnul, omlouvám se. Těch nasraných lidí? Look, they've got a dragon egg. Hebridean from the looks of it. Can't leave it here, not with the plans they likely have for it. Těch nasraných, okej. Okay. Zatím si tě, kde to budou srovnávat s Baldery, ale číselně to za mě pro All Cat bude lepší. Přece jen ta atmosféra Warhammer je tam udělaná skvěle. Já si myslím, že ta je a myslím si, že jak znám fanoušky Warhammeru, tak je toho ohledně Warhammeru pro ně furt málo. Málo filmů, málo seriálů, málo her. Takže vlastně hráči skoro za všechno. Takže tam si myslím, že budou nadšený určitě. A já jsem strašně zvědavý, jako kolik lidí třeba přijde i na ten jako Subaton a sem na stream novejch právě kolem Warhammeru Rogue Tradera, no. Ale musím se pak vysypat. Jinak tu betu asi mám taky, si koupil nejdražší edici, takže budu i v titulkách, líbí se mi ten dubbing hlavních kompanionů. OK, teďkon víš, týden starou, tak teku. Budeš v titulkách. Na jednu stranu měli konkurenční výváři z AAA společnosti pravdu, Baldur's Gate 3 je unikát a výjimka, která se nebude opakovat, bude. Zase Lariani a bude spousty nových firm, které do toho začnou šlapat podobně jako Lariani. Ale furt by se zrovna AAA společnost měl snažit dosáhnout té Baldur 3 kvality, ale All Cat Games není, AAA společnost není, no. A i tak dělají se k dobrou práci, zvlášť RPG, které mají ze všech herních žánrů nejnáročnější tvorbu. A oni hlavně to umí, že jo, což jsem taky v tom videu nejnovějším říkal. To všechno budeme prodávat, jo, tady. OK. Revelio. Hello, Hamora. Pak mají RPGčka nejnáročnější tvorbu, jo? To bych... To mě zajímalo, podle čeho je to jako... hrozen. To prodáme. All right, I have the egg. Smaženici. Revelio. Let's make them count. Takhle. No to.
protože spousta věcí u jiných her se dá recyklovat, takže máš většinu věcí na jedno. Tak asety se dost často recyklují v RPGčkách. Jo. Ta hra je tak doboučka, jak mi tady najednou z ničeho nic nedovolí. Dáte Verificus Totalus. Dobrý. Máte jediný štěstí, hro. To dal jak teda? Dobře. Moc brzo. Takže to byl jsem kumbat, vlastně mi taky mohl hodit, že? Ne. Pro. Návodní. Zabije, bude konec. Kory. This may have been a bad idea. I suppose we'll find out. Doč, vidíš? Jsi mě nepoužil, vej, od té doby. Jo, jsem se na to, no. Uměl jsem si to už asi třikrát, nevím, jako, když jsem hrál o víkendu. Jako ty vedlejší linky a tak.
Tedy i výváři ví, co mluví. Opravdu si také nemyslím, že by se to moc opakovalo, co to byli Lareni. Leda oni sami. Studie jsou líné a vyčurané biznis a potřebují za to nejmenší úsilí vydělat co nejvíc peněz. Tady jsou jen výjimka mezi výváři. Jo, ale vydělali. Takže spousta lidí to uvidí jako možnost, jak vydělat. Takže tím pádem se ten pattern láme, jestli rozumíš, Pixi. She didn't exactly leave us a calling card. I don't know. Končilo klasování na nové tři. Nothing about this day was expected, not the goblins and definitely not the fighting ring. The last thing I planned on was a dragon egg. And the poachers saw us, which cannot be good. Since the dragon we freed flew off, does that mean we get to keep the egg? I'd much rather we have it than the poachers, at least for now. But I don't think we should keep it indefinitely. It'll be hard hiding something like this from Professor Weasley for long. Should we expect trouble from the poachers? Ne, vrátí se holky se vrátí zpátky k zoubkovým vílám. They're not a forgiving lot. I'm sorry to say that you likely have a larger target on your back now because of what we just did. Okay. Then we aren't helping ourselves standing here. Let's get to safety. We can sort this out later. You're right. If there's anything the poachers are good at, it's tracking their prey. And right now, we're it. Be careful, won't you? I shall see you back at the castle. Okay. Revelio. Transformation spell. After you've completed the required tasks, which I'm certain will prove useful in finishing your field guide, attend my class to learn the new spell. Afterwards, we will discuss your progress thus far in the tutorial. Okay. Fuj, taková hnusná varianta, kdo pro to hlasoval? No většina. Taky překvapený, Tome. Strašná kosa, ty vole, na tom koštěti lítat. Takže co mám za questy, si ještě mrknu. Bombardu. Flipendo, jasně. Indo. To těch kouzel ještě je. A transformation je to, co potřebuju se naučit. OK, potřebuju dvě té stránky, abych se někam dostal. OK, tahle se mě strašně vodí, to je voser. Hrozný. OK. Ještě tady potřebujeme se vysypat. Stopro. Čekal jsem teda toho sněhu víc. Hello there. In the market for potions, are we? Ciao. What can I do for you today? A wise decision. Thank you. Tak. Já jsem bohatý, tak to bych mohl koupit něco, kde zase nebudu mít žádný prachy. A já vím přesně, co totiž čtete. Tohle si ještě necháme. I hope to see you again. Farewell for now. Když potřebuju. Revelio. Ne. A kde je ten týpek? Je ten prděla, co prodává... Tohle, já myslím.
různý věci, co si můžu tam sebe doma postavit, myslím, že to je tohle. Pod hraní této hry jsem ještě týden slyšel revel v hlavě. Mě trošku nešťastný, že opravdu pak, když jako přesně souhlasím, no, Pixi, jak projdeš jako do hloubky té hry, tak vlastně chceš ideálně furt všechno vidět, jak v Matrixu reveli, jo, že? Takže to pak spamuješ furt dokola. Souhlas, no. Let's look at what we have, shall we? No a co já potřebuju? Všechny tyhle věci, no. Nothing like finding just the right thing, is there? No, jsem hajzlu. Nothing like finding just the right thing, is there? No, tady furt je ještě co. Furt je ještě co kupovat, což je cool. Dobré. Mrknem se, co mám za vychytávky ještě. Ping pots, to jsem teda zvědal. Pojďme. Jo. Teď jde mi to tady. Já když tady dám empty pot, tak můžu dát něco jiného, jo, ale nemám tyhle ty, jo. Mám dogweed and dead cap. Což já bych možná chtěl asi ty chomping cabbage. OK. A tady podle mě. Teď nově. Doprostřed. Možná můžu dát dva, že? Takhle. Dobré. Tady máme nově. Nemám medium, to ještě musím koupit, ale mám large. Okay. Can we meet at the three broomsticks? It may finally be safe since we rescued the dragon from Horntail Hall. Si můžu dát vedle toho, ne? Takhle. Komposter. Okay. Čau, Peti, poté. Bude smrt tady. Tak já to dám. Sem.
Tak, to by bylo. Na Wingardium Leviosa, no máma, máma. Samozřejmě, že ano. Large, to máme, tohle máme. Shopping station ještě nemáme. Musíme pokoupit, takže dobré. Tohle to jsou vlastně všechno nové věci, co jsem si koupil, tak už mám. Tak, teď co se dá tady pěstovat? Jop. Jo. Já hrozně to grindění občas fakt jako satisfying, jakože vás to prostě odmění a vy jste v cajku a do pohody prostě. Musíme teda teď ty bylinky, no. To je další věc, na kterou se musíme zaměřit. A poušny. Shrivel thick fruit potřebuju pak. Peach juice, spider fang. Mimochodem, tady ten jeden spell je úplně nesmysl. Myslím, že to je tenhle. Jo, to totiž dává cooldowny, já jsem si myslel, že to jakoby snižuje cooldowny, ale to dává cooldowny na nula. Takže třeba dáte bombardu a jedete. Bombarda, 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 ty vole, a všechno pogosíte, je to úplně maze, což si pak musím taky udělat. 100%. Ale... Tady se tím počkáme. Tak, to bych mohl dát kompostérla, co třeba vedle jídelního stolu? No jasně. Kdyby to úplně bylo, jakože prostě to je... To není jídelní, hele. To je konferenční. To já poznám. No to je, v tom je to trochu nelogický. Dobře si slanek s nojištěm a Snape tě s tím nevyhodí. Já jsem v pohodě. Mně se to tady takhle líbí. Jsem mrzimor, tak jsem prostě trošičku takovej víc jako bio, víš jak. No. Tak jo. Všetě, takhle to asi dneska tady nechám. Vím, že já zase klasicky i pro lidi, co případně koukají na YouTube, protože já to dávám pak na YouTube, tak já zase vedlejšáky, to znamená takový to učení se spelů a takový podobné věci, tak já udělám s holkama off-stream, vezmu PlayStation domů a ukážu jim zimu, ukážu jim testrále, jak se nám dali tato podobné věci, co jste tady dneska viděli. A určitě se tenhle týden k tomu ještě vrátíme, myslím si, že maximálně ještě příští týden, a do té doby bych to chtěl asi dohrát. Jako ne na 100% samozřejmě, ale minimálně to story a umět aspoň třeba všechny spely bych chtěl. A potom se pomaličku začneme připravovat samozřejmě na toho Rogue Tradera. No, ten totiž je tu za chviličku. Takže s tímhle já vás tady dneska pomaličku zanechám, ale zanechám vás snad někomu jinému, pokud mi to tady bude fungovat. Tak se mrknu na stream decku, kam bych vás, když tak hodil, no to vypadá, že to nefunguje. Počkejte, většinou, když udělám dvakrát, tak to pak procnu. Je to tam, je to tam. Kdo pak je online? Arcade Bulls, Detain, ten má subaton, dejme všichni subatony. I já vás hodím Bejkovi. Pozdravujte ode mě Bejka, řekněte mu, že tento týden se snad už na branči domluvíme. My se totiž na branči domlouváme s Bejkem už asi měsíc. Takže jsme taková jako povedená my dva láska. Tak jo. Já vám moc krát děkuju, že jste tady byli. Děkuju, že jste koukali, že jste si se mnou povídali. Doufám, že jste si pořádně odpočali. Přeju vám krásný odpoledne a večer. No totiž už dneska je hned takhle tma, takže to vypadá docela dost děsivě, ale ještě je spousty hodin před náma. Pořádně si to užijte. A zítra já budu dopisovat scénář pro jednu rodinu a potom odpoledne, to znamená od 6 dál, tady pro vás budu.
Omlouvám se za ty zmatky. Dám vám ještě vědět, původně byl naplánovaný Dark Arch Run Baldur's Gate 3, což by platilo, pokud by Bob Mikluš řekl, že nakonec nemůže, což je dost pravděpodobný, protože, hele, počkejte, nevím, točím za Prahu 50 km, konec má být v 8, třeba tě překvapím, je to proměná. Takže počítejme spíš s tím, že by to byl Baldur's Gate 3, v nejhorším to svičnem. Přeci jenom je to prostě herec, je to persona, je to slavný člověk, tak mu musíme vyjít vstříc. A hodím vás za bejkem, mějte se hezky, zítra od 6, určitě tady, buď Baldur's Gate 3, nebo Magic the Gathering s hercem z Národního divadla Bobem Miklušem. Zatím, pa pa. Vidíte ty boty? Ty jsou vtipný, ne? Tohle to byly ty boti. A byly jich mrdy. Mějte se hezky. Pa, pa.